Creepy Stitch, vole. No, ty vole. A teď jsem se zase zasek, vole, do píči, nevím proč. Ty vole, zase o nějaký rantl do prdele. To bylo já dneska mi to ne, ty vole. Ty se kážu. Ty jsi nějaký zaseklej, ty vole. Teď já nemůžu říct, že se směju, ty vole, protože to je fakt prdele úplně. Ty vole, to je fakt. Ty fakt. A to jsem žádnou, dneska žádný hašiš neměl, ty vole. Ty vole, to je ta díra? Ani. Já dobrý, vole, to je v klidu. Ježiši.